Avšak její dítě bylo uchváceno do nebe k Bohu, k jeho trůnu. Žena pak uprchla na poušť, kde měla místo připravené od Boha. Tu jsem uslyšel hlasité volání v nebi. Od nynějška patří vítězství, moc a královská vláda našemu Bohu a panování jeho pomazanému. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Svatého přijal tělo